Dobrý den, slyšíme se tady. Tak, já bych vás chtěl přivítat na druhé přednášce úvodu do strojního inženýrství. Tady u nás vlastně na fakultě. Věřím, že v prvním týdnu už jste se trochu rozkoukali. Moje jméno je Michal Janoušek. Co se týče, kdybyste mě chtěli někdo vyhledat, tak máte možnost, asi nejlíp, když si naskenujete tady QR, nebo si mě vyhledáte normálně ve studisu. A dnes se budeme bavit o tom, ta přednáška se jmenuje Koncepční vývoj stroje, a budeme se bavit o konstrukci závodního vozu v Formule Student. Protože vždycky tohle je nejlepší si uvědomit v nějakém konkrétním produktu. Takže nejdříve, aby jsme mohli vůbec vyvíjet nějaký stroj, nebo se o ten vývoj, nebo ten vývoj udělat dobře, tak by jsme měli vědět, jaké máme jako okrajové podmínky. Co vlastně vyvíjíme. Takže. Na úvod si řekneme, co je Formule Student. Formule Student je celosvětová soutěž technických univerzit, která vznikla na začátku 80. let ve Spojených státech jako Formula SAE a až v roce 1998 byla převzata v Evropě, kde to přivezli Angličani, konkrétně Federace Institute of Mechanical Engineers, a zavedli to dle těch pravidel. V roce 2010 vznikl tým Brno Racing, a co se týče významu formule student, tak primárně nejde o motorsport v té podobě, jak znáte dospělý motorsport, ale jde o to dát studentům příležitost rozvíjet svoje schopnosti a dovednosti na nějakém konkrétním produktu, který je bude bavit. A ta forma té formule byla zvolena víceméně proto, že pokud bychom tady vyvíjeli třeba chladničku, tak by to zaujalo méně lidí, kteří by se do toho projektu chtěli zaplnit cílem je vlastně získat zkušenosti a dovednosti již během studia. Ta formule student se aktuálně dělí v podstatě na čtyři kategorie. Dříve byly dvě, jenom spalovací formule a formule elektrické. Dnes tam máme ještě hybrid a driverless. Pokud si projdeme postupně ty jednotlivé kategorie, tak kategorie vozů se spalovacím motorem, předepisuje, že musíme používat čtyřdobý motor o maximálním zdvihovém objemu 710 kubíků. Výkon je omezen restriktorem, kdy vlastně máme 19 mm pro lihová paliva, 20 mm pro paliva benzínová. Proč je ten restriktor důležitý? Restriktor je takové zúžení v sání, přes který vám musí projít všechen vzduch, který směřuje do toho spalovacího motoru čímž vlastně je limitován výkon bez ohledu na to, jaký koncept toho motoru si zvolíte. Protože de facto výkon je dán účinností a množstvím vzduchu, které do toho zážového motoru dostanete. Takže toto slouží vlastně jako jednak srovnání jednotlivých koncepcí z hlediska dosávaného výkonu a druhá věc je, že to limituje výkon těch monopostů na nějakou úroveň, která je dostatečně zábavná, ty auta jsou vážně rychlá, a zároveň je to ještě bezpečné pro ty studenty, řídí studenti, nikoli profesionální řidiči. Hybridní kategorie reflektuje vlastně to, že v automobilovém průmyslu se hodně rozvíjí hybridizace, to znamená, spousta vozidel se spalovacím motorem si můžete koupit v hybridní verzi. Ta tato kategorie přešla i do Formule Student, kdy vlastně se jedná primárně o vůz spalovací kategorie s hybridním systémem. A pro spoustu týmů je to takový mezistupeň mezi Spalovací formulí a formulí elektrickou, která je mnohem náročnější na vývoj, jak z hlediska technologie, tak i z hlediska pravidel. Z toho důvodu je zde limitováno maximální napětí toho hybridního baterypeku na 60 V, což se považuje primárně za bezpečné napětí, a není třeba řešit tolik bezpečnost, jako u těch vysokonapěťových systémů, které máme v té kategorii elektrik. Druhá důležitá věc je, že celý vlastně ten energy container toho hybridního systému musí vážit 3 kilogramy. Když si představíte vlastně hmotnost 3 kg, tak to není až tolik, a při současné bateriové technologii vám to v podstatě omezuje, kolik energie vy si do toho závodu můžete vzít pomocí toho hybridního peku. A v podstatě pointou té kategorie hybrid je, jak s tímhle poměrně malým množstvím energie hospodařit tak, aby to bylo přínosné. Kategorie elektrik bych řekl, že je v současné době mainstreamem. Jedná se o vozy s elektrickým pohonem. Maximální napětí batery peku je 600 V. Maximální příkon, který můžete poslat do motoru, je 80 kW. Vidím, že tady diskutujete mezi sebou. Pokud máte dotazy, tak se klidně ptejte v průběhu té prezentace. Já jsem tady pro vás. Jo. Co se týká Kategorie driverless, tak tam není omezení na to, která kategorie vozu by to měla být, ale musí ty vozy být řízeny automaticky. Primárně vlastně se jedná o vozy kategorie electric, protože pokud se snažíte v autonomním módu řídit spalovací vůz, tak si přiděláváte poměrně dost technických potíží. Nehledě na to, že to driverless je samo o sobě velmi komplikované, protože vy to vozidlo musíte navádět pomocí technologie rozpoznávání obrazu, ať už se jedná o obraz z nějakých stereokamer, případně se používá i skenování lidarem. A cílem je vlastně, aby ten vůz z kategorie driverless dokázal absolvovat všechny disciplíny stejně jako ostatní formule. Ty jednotlivé disciplíny soutěže se dělí na takové dvě podkategorie, Jedna podkategorie jsou tzv. statické disciplíny, kde je cílem prokázat vlastně odborné inženýrské dovednosti, abyste ukázali, že tomu vozit svému autu rozumíte, nikoli jste ho navrhli tak, že jste okoukali někde úspěšná auta a zkusili to udělat podle fotek plus minus stejně. Tomu se týká vlastně design prezentace, kde odborná porota vlastně hodnotí konstrukci toho auta, a inženýrské postupy, které jste použili při návrhu. Vlastně jak jste k tomu technickému řešení došli, jaká je zatím vlastně vaše vize a vy si to musíte obhájit. Dost často na těch design prezentacích jsou jak vysoce postavení lidi z automobilek, tak hlavně třeba v Německu nebo v Anglii, tam dost často můžete potkat i lidi, které pracují v F1 týmech. Druhá statická disciplína je takzvaná kost prezentace, což je vlastně hodnocení nákladů na výrobu vozu dle normovacích tabulek. Ty tabulky jsou tam důležité v tom, že my třeba v České republice máme jiné hodnocení práce než třeba dánský tým, tak aby vlastně to srovnalo a víceméně jde o to, jak dobře je ten business plán nebo ten kost plán propracovaný a zda opravdu obsahuje všechny úkony, které se třeba při výrobě té dané komponenty musí udělat. Třetí část statiků je tzv. business prezentace, kdy vy musíte prezentovat obchodní plán na prodej vozu zákazníků. Ten business plán je částečně vázený už na, ten, na tu kost prezentaci, protože z kost prezentace vám vyplyne cena auta. To znamená, těžko budete v business prezentaci říkat, stavili jsme low cost auto, když vlastně v kostu vám vyjde jako velmi drahé. Takže tyhle dvě věci spolu musí souviset a je to o tom představit nějaký zajímavý nápad, jak byste uspěli s prodejem těch aut v nějaké efektivní studii trhu. Ale tady máme zajímavější věc a to jsou tzv. dynamické disciplíny. Ty máme čtyři. Je to akcelerace, skidpad, což je kruhový test, autocross a endurance. Endurance je závod, vlastně, který rozhoduje o úspěchu nebo neúspěchu. V daném závodě, ale pojďme si to projít postupně. Ta akcelerace je zrychlení vozu s pevným startem na dráze, která má 75 metrů. 75 metrů může se vám to zdát jako krátká distance. Ví někdo, na jaké distanci je taková nejtypičtější drag race? Čtvrt míle, což je zhruba těch 400 metrů. 400 metrů zde není proto, že by ty cílové rychlosti byly poměrně extrémní. Takže na 75 metrech ta formule je schopná urazit tu vzdálenost po 4 sekundy s tím, že rychlost v cíli je něco přes 110 km. Což když vezmete, tak odpovídá špičkovým supersportům. Jo, že to auto je jako vážně rychlé, že i když ho vidíte tady třeba před fakultou, tak byste neřekli vlastně, jakou dynamiku ta věc umí vyvinout. SkidPet je vlastně kruhový test, jak vidíte tady, kde vlastně vyjedete dvě kola v jednom směru, přejedete do druhé zatáčky a jedete do další dvě kola. Ten kruhový test má daný poloměr, je to vlastně průměr toho kruhu je 15,25 metrů a co je tady zajímavé, tak vlastně dosahované boční zrychlení je kolem 2,2 G, což silniční auta, když udělají G, tak je to až dost primárně vlastně tímhle kruhovým testem dokáže, dokážete posoudit, jak jste na tom vlastně podvozkově proti ostatním týmům. Protože nejrychlejší taktika je taková, najít nejvyšší rychlost, kterou se ustáleně udržíte v tom kruhu a ten kruhový test je. Možná někoho napadne, že by bylo třeba fajn v tom kruhu driftovat, ale když se podíváte, jak je ten kruh uzoučký, tak tam na nějakou jízdu s Mikem není vůbec prostor. Třetí disciplínou je autokros, kdy vlastně závodíte na trati postavené z kuželů. Tohle je záběr z poligonu z mostu. Zase z důvodu bezpečnosti se nejezdí na celém velkém okruhu, ale ta trati je postavená velmi technická tak, aby průměrná rychlost na té trati byla něco mezi 60 a 70 km. Čas vlastně na ten kilometr je zhruba kolem 50 sekund. Ta dráha je takovou zmenšeninou, vlastně velkého závodního okruhu, jak můžete vidět tady. Tady vlastně ty barvičky znázorňují rychlost toho auta v jednotlivých pasážích. Pokud tady jsou dlouhé rovinky, tak se do nich ještě přidávají slalomy, protože zase cílem je, aby to bylo bezpečné. Jo, ta bezpečnost je jako jeden z nejdůležitějších prvků vlastně celé formule student. Proto i vlastně řidiči Musí, Nemůžou tam jezdit oblečení prostě v tričku, ale mají plně homologovaný vlastně závodní overall, závodní kombinézu, aby vlastně jim ideálně nemělo co stát. No a pak je královská disciplína, to je endurance. Ta trať je velmi podobná jako autocross. Můžete si myslet, že 22 km, jaké je to endurance, když ve velkém endurance běžně jezdí závody 4, 8, 12 a 24 hodin a 22 km je záležitost na 30 minut. Já když jsem někdy před deseti lety poprvé slyšel o formuli student a řekli mi, že endurance je 22 km, tak jsem si říkal, jako to myslíte vážně, jako že je nějaký vytrvalostní závodění. Ale ve skutečnosti, když jsme to auto začali stavět, tak nám trvalo v podstatě tři sezóny, než jsme se naučili tu endurance spolehlivě dojíždět. Není to vůbec snadný tu endurance dokončit a tím, že endurance tvoří polovinu bodového zisku ze závodu, tak to, jestli dokončíte nebo nedokončíte, v podstatě říká, jestli dokážete v tom závodě uspět nebo ne. V polovině tratě musíte vyměnit řidiče, aby vlastně nebylo dáno pouze výkonem jednoho řidiče to, jak jste se umístili s tím, že v půlce při té výměně řidičů vám udělají ještě takový drobný jako scrutiny, jako drobnou přejímku, že zkontrolují, zda to auto je v pořádku, neunikají z ní žádné provozní kapaliny, nemáte třeba volné zavěšení kol, aby zase to pořád bylo bezpečné. A potom je tady ještě jedna věc. Po endurance se hodnotí efficiency, účinnost, což je v podstatě poměr toho, kolik energie vy jste spotřebovali na dosažení vašich časů. To znamená, jak účinně jste vlastně dokázali pracovat s tou energií. To je poměrně zajímavé téma, hlavně u elektrických aut, kde vlastně je důležité správně i rekuperovat a nebrzdit třeba provozníma brzdama, ale snažit se co nejvíc energie vlastně dostat zpátky do batery při brždění. No a nyní jsme si řekli vlastně, co vyvíjíme. Vyvíjíme vlastně formuly, která má absolvovat disciplíny, které jsme si jmenovali. A na základě toho, že víme, co chceme vyvíjet, můžeme stanovit nějaké požadavky na ten monopost. Ty požadavky můžeme rozdělit do kategorií na nějaké funkční, ekonomické a legislativní. O jednotlivých požadavcích se budeme bavit na dalších slajdech. Pro ten technický vývoj můžeme používat různé nástroje. Základním nástrojem je CAT, o tom jste asi všichni slyšeli. To je v podstatě 3D modelář, v kterém navrhujete jednotlivé komponenty, můžete si vyzkoušet smontovatelnost, vidíte rovnou ten váš díl. Další z pokročilých inženýrských metod je vlastně finite element analysis, kdy vy jste schopní vlastně počítat pevnost těch komponent ještě, než je samotné, než je vyrobíte. Dále třeba pro podvozek se používá multibody simulation, kdy vlastně si můžete simulovat chování toho vozu, včetně třeba tuhostí, zase v virtuálním prostředí. A až na závěr přistupuje testování prototypu. Z jakého důvodu to testování prototypu je dobrý dělat až na závěr? Protože všechny tři tyhle metody vám umožní si nějakým způsobem verifikovat váš návrh, dokud ho máte v počítači, že ho nemusíte fyzicky vyrobit. To znamená, vy si můžete v podstatě jenom za váš čas udělat těch návrhů i několik desítek a pomocí vlastně těch analyzačních metod proskoumat, jak ten návrh je vlastně dobrý vůči těm zátěžným stavům, kterým je vystavený. Když to, kdybyste tohle dělali v prototypu, tak to pro vás obnáší to, že tu součást musíte vyrobit, musíte ji dát na auto a musíte ji vyzkoušet. Což je extrémně náročné a zlouhavé. Takže se snažíme v maximální míře využívat vlastně pokročilých vlastně simulačních metod. No a co se týká požadavků na funkci, když se vrátím kousek zpátky, tak naším strojem, který budeme vyvíjet, tak je formule student pro elektrickou kategorii. A když si vezmeme, jakým by měl být hlavní funkční požadavek, tak asi, aby to auto dosáhlo co nejlepších výsledků v dynamických disciplínách. To znamená, laicky, aby bylo co nejrychlejší. Zároveň, pokud to auto bude pouze rychlé, tak nám to úplně nestačí, protože když nebude spolehlivé a nedokončíme endurance, tak veškerá naše práce vyšla v niveč. Tím pádem je důležité přemýšlet i nad tím, aby to auto bylo spolehlivé. Třetí požadavek je servisovatelnost. Na těch závodech ty disciplíny jdou poměrně rychle za sebou, takže nemáte moc času mezi nimi v případě toho, že musíte řešit nějaké technické problémy tady se ukazuje jako maximálně výhodné navrhovat to auto už tak, aby bylo rychle servisovatelné. Stejně tak, abyste mohli rychle měnit nastavení. Takový příklad, když pojedete za sebou skidpad, což je vlastně kruhový test a akceleraci, tak na každý z těch testů potřebujete úplně jiné nastavení auta. Co se týká aerodynamiky, tak vlastně na skidpadu se snažíte o to mít maximální přítlak, v podstatě bez ohledu na odpor, protože jedete poměrně pomaly, ale ten přítlak vám pomůže zlepšit váš čas. Stejně tak chcete mít ideální trakci vlastně všech kol. Když to na akceleraci, vy chcete minimalizovat jízdní odpory, tak je třeba přenastavíte křídla tak, aby měli minimální odpor. Přítlak vám v ničem nepomůže. Na startu v nulové rychlosti vám křídlo nevygeneruje žádnou přítlačnou sílu a dále už nemáte takový přebytek výkonu, abyste ten přítlak potřebovali. Jo, To stejné se týká třeba huštění pneumatik. Pneumatiky vy nahustíte na ideální tlak pro trakci, ale třeba na akceleraci se přední pneumatiky hustí vysokým tlakem, aby měli menší valivý odpor, protože tohle z ty drobnosti vám ve výsledku udělají třeba desetinu, která ale může rozhodovat mezi tím, jestli jste první nebo pátí. Takže třeba dbát i vlastně na možnosti, jak to auto vlastně budu provozovat na závodech, jak ho budu servisovat, jak rychle ho dokážu přenastavovat mezi těma disciplínama, kde mám třeba hodinu. Jo. No a druhý požadavek vlastně na ten monopost je nějaká ekonomika. V tomhle případě je to dáno vlastně financemi. Omezení financí je vlastně dáno tím, kolik financí je schopen si ten tým sehnat, což znamená, že vlastně tým je financován tak, že části to financuje škola, řekněme ze 30%, a zbytek prostředků, ať už vlastně ekonomicky jako peníze, tak i materiál, se získává z průmyslu. To znamená, omezení vlastně ekonomické je dáno tím, jak šikovný je ten tým, kolik zvládne oslovit partnerů, jak je dokáže. A kolik prostředků na tu stavbu toho monopostu získá. Což zrovna teď vlastně. V té době, kdy se válčí byl COVID, tak je poměrně komplikované a musíte prostě přijít s velmi zajímavými nápady a přesvědčit ty firmy, že podpořit tenhle projekt není něco dát, ale že za to i ty firmy dostanou a je to takzvané win-win. Druhé omezení, vlastně ekonomické, je omezení lidských zdrojů. Tady není dáno financemi, protože studenti vlastně na tom projektu pracují ve svém volném čase ale zase je dáno tím, jak je ten tým schopen oslovit nové členy a jak je schopen je zapojit do projektu a vést je tak, aby měli pocit, že to, co dělají, dává smysl a dál rostou a podporuje to vlastně jejich dovednosti. To, to se týká omezení vlastně lidských zdrojů. A třetí ekonomický požadavek, protože čas jsou peníze, je vlastně cyklus té závodní sezóny ten cyklus té závodní sezóny je poměrně sešup, protože během roku musíte vlastně navrhnout, vyrobit, otestovat a odzávodit s jedním monopostem. Takže typicky to probíhá tak, že vývoj vozu probíhá od září do prosince, kdy na Vánoce musí být vlastně celé vozidlo hotové vlastně v kedu v počítači. Během ledna až května je třeba všechny ty komponenty které jste si navrhli vlastně do toho konce vyrobit. To znamená, ať už fyzicky na dílně, protože třeba hodně pracujeme s kompozity tady, nebo zajistit výrobu u partnerů. Což se může zdát, že čtyři měsíce je dost času, ale potom uvidíte, že tam není materiál, tam není zase volná kapacita, takže je to docela jako honička a potom to ještě všechno musíte složit do funkčního celku na dílně červen máte na testování, takže máte měsíc na to, abyste odhalili vlastně na fyzickém autě testováním prototypu slabiny toho konceptu, jednak z hlediska spolehlivosti a poté, abyste se s tím autem naučili pracovat a našli optimální nastavení, které vám bude dobře fungovat na závodech. Což znamená testovat i na různých površích, protože ty závody se konají po celé Evropě a ne všude je stejný asfalt jako na tom place, kam chodíte jezdit, takže i vystřídat více testovacích míst a poté v červenci a v srpnu, to znamená o velkých prázdninách, vyrazit na závody. Většinou závodům předchází nějaký přípravný kemp. Letos jsme se účastnili kempu, který pořádal Continental a kempu, který pořádala Škodovka. A dále vlastně se absolvovaly tři mezinárodní závody. Takže během léta, pokud nezvládnete něco vychytat během testování, tak už nemáte příliš času na to vaše případné chyby v konstrukci a v návrhu napravit. No a třetí věc jsou takzvané legislativní požadavky, které jsou tady dány pravidly soutěže. Pro kategorii elektrik taková základní pravidla jsou, že maximální výkon, který můžete čerpat z batery peku, je 80 kW, maximální napětí baterie je 600 V a můžete použít pouze elektrické motory. S tím, že počet motorů není omezen, což je důležitý, protože si můžete vybrat, jaký koncept chcete zvolit. Stejně tak je důležitá poslední, poslední bod, že váhový limit toho vozu není stanoven. To znamená, že vy se ideálně snažíte, aby to auto bylo co nejlehčí. To znamená, že když se podíváte na to, že už konstruujete, znáte požadavky, které tady jsou, tak... Obecně všechny vozy, když se podíváte napříč, tak používají nezávislé zavěšení kol, které se jeví jako nejvýhodnější. Používají aeropaket. Ten aeropaket se prosadil, řekněme tak, 8 let zpátky. Do té doby byla taková teorie, že aeropaket díky nízkým rychlostem, v kterých se těch autech, auta pohybují, tak nedává příliš smysl. Dost to změnilo auto GFR, které jako jedno z prvních mělo, mělo vlastně velký aeropaket a postupem času se ukázalo, že ten aeropaket to auto, pokud je správně navržen, dělá rychlejším. Co se týká konceptu pohonu, tak v té kategorii elektrik ten koncept není úplně ustálený. Používá se buď pohon zadní nápravy, nebo pohon všech kol. Používá se k tomu ať už jeden, až čtyři motory. Záleží vlastně na konceptu mého týmu. Při té volbě toho konceptu je strašně důležité nedělat rozhodnutí, takzvaně based on feeling, to znamená na základě pocitu, ale používat nějaké inženýrské nástroje. Protože pokud vy se budete rozhodovat pouze na základě vašeho pocitu a váš pocit nebude správný, tak tím vlastně můžete odpískat celou sezónu a je velmi těžké potom najít jak kdyby cestu ven. To je třeba pro volbu toho konceptu. Je velmi výhodný inženýrský nástroj, kterému se říká citlivostní analýza. Ta citlivostní analýza, která tady byla provedena v prostředí SASISIM, což je vlastně simulační nástroj pro dynamiku vozidla, nám dává informaci, vlastně jakou, jaký vliv má změna vybraného parametru na výkonnost toho vozidla. Já vám tady ukážu citlivostní analýzu, v které se uvažuje hmotnost, výška těžiště, koeficient aerodynamického stlaku, rozumíte přítlaku, koeficient aerodynamického odporu a hmotnost neodpružné hmoty. Tady je to vlastně bráno na tomhle grafu vůči času na formula Student Germany. Tady na této ose vidíte čas, tady vlastně 77 vteřin je baseline. To je vlastně hodnota, které dosahoval vlastně monopost Dragon 9. A Potom tady jednotlivé čáry mají vlastně, jsou jednotlivé parametry. Zde vidíte dole na té xové ose změnu parametrů v určité devítce. To znamená, do plusu přidáváte, do minusu ubíráte. Tady z těch čár můžete jasně usoudit, že vlastně nejvýznamnějším parametrem pro rychlost toho auta je výška těžiště, která vlastně je výrazněji odskočená od druhého parametru, kterým je hmotnost toho auta. A až poté jsou vlastně aerodynamické parametry, to znamená koeficient of lift, to znamená přítlak, takže proti hmotnosti vlastně má ten aeropaket výrazně menší význam. Koeficient odporu díky nízkým rychlostem má úplně malý význam, jak můžete vidět zde. A tady vlastně neodpružná hmota, non-sprung mass, tak v podstatě nehraje žádnou zásadní roli. Že I když změníte o 10% neodpružnou hmotu, tak v čase vám to bude dělat třeba desetinu. Takže tato ten graf je hrozně důležitý proto, že jak jsme se bavili o těch ekonomických požadavcích, tak vy nemáte neomezené zdroje. A to hlavně lidské, co se týče vývojové kapacity. Takže je dobrý si říct, že nemá asi smysl dát 10 lidí na to, aby vyvíjeli co nejlehčí kolovou skupinu, ale je mnohem výhodnější věnovat se celkovému konceptu auta a odlehčit a snížit těžiště. Aby vlastně všechny těžké komponenty byly co nejníž, protože tyhle dva parametry vám za stejnou práci dají mnohem víc, co se týká času. Jo? vidíte, že vlastně ta výška těžiště je úplně extrémní. Že když zvednete těžiště nebo snížíte těžiště o 10%, což jako je velké číslo jo, v té formuli, toho se bude těžko dosahovat, tak zpomalíte ten monopost o dvě sekundy. to, když se budete zaměřovat vlastně na neodpružnou hmotu, tak získáte třeba desetinu. Tyhle ty nástroje jsou důležité, že vy si musíte vždycky u toho vývoje říct, co je pro vás důležité a na co se zaměřit, abyste dosáhli za stejné snahy co nejlepšího výsledku? Když se na to podíváte, tak já jsem tady vypíchl čtyři týmy z world rankingu z loňského roku. První je vlastně Stuttgart, který používá vlastně, vidíte, aeropaket, mají desetipalcová kola, motory v kolech a náhon vlastně na všechny čtyři kola. Druhý tým, který tady máme, tak je Tallinn. Zase vidíte Aeropaket, desetipalcová kola, všechny čtyři hnaná. Freiberg, desítky, všechny čtyři kola hnaná. Čtvrtý vlastně Aachen, třináctipalcová kola, všechny čtyři hnaná. Takže ten trend, který tady je tak směřuje k tomu, že se jezdí desetipalcová kola a všechny čtyři, čtyři menší motory v kolech. Což je ve výsledku zase nejkomplikovanější koncepce. Když se na ně podíváme z hlediska šasy, tak všechny čtyři tyto týmy používají celokarbonový monokok, aby vlastně dosáhli co nejnižší hmotnosti. Možná se zeptáte, proč jsem z rankingu vybral jenom evropské týmy. Je to proto, že v rankingu jsou zahrnuty i týmy třeba z Japonska nebo z Austrálie, ale díky tomu, že těch týmů je tam mnohem méně než v Evropě, tak tam není taková konkurence a i když se na to podíváte koncepčně, tak ty vozy nejsou tak dobré a neobstály by vlastně v přímém srovnání. Proto já jsem vybíral schválně týmy pouze evropské. Ano? Kde myslíte? A, ah, to se omlouvám. To je, to je moje chyba při tvorbě té prezentace. Napravím, když tak vám pošlu ten slide. Ne, ne, to je, ne, to je moje chyba. Tak, co se týká vlastně, když půjdeme dál, co se týče konceptu toho pohonu, tak to, jaký pohon si zvolíte, má zásadní vliv vlastně na zbytek konstrukčních částí toho monopostu. Jo, a je zásadní vlastně prostanovení konceptu. Protože podle toho vlastně musíte konstruovat nápravy, musíte konstruovat šasy a má to i vliv na celkovou hmotnost vozu. Když si vyberete jeden motor, tak je to takové uspořádání, jako že přemotorováváte spalovací koncept. Máte vlastně zde umístěný jeden motor, z něj máte pohon řetězem a zde je umístěn diferenciál, což je vlastně typické uspořádání, které máte ve spalovacích formulích. Výhoda je, že to je na první pohled jednoduchý. Problematický je ovšem to, že na rozdíl od spalovacího auta, tak vám batery pack, který je těžký, zabere poměrně hodně místa a vy ho chcete umístit vlastně poblíž těžiště toho auta, abyste nezvětšovali moment setrvačnosti toho vozu, který má vliv vlastně na dynamické vlastnosti. To je, si ubíráte dost místa na baterypek a musíte ten baterypek potom stavět ne dlouhý a plochý, což má vliv na výšku těžiště, ale musíte ho zvedat vlastně do výšky, což vám zvedá těžiště a to, jak jste viděli, není úplně výhodný koncept. Druhý problém je, že těžko seženete vhodný motor, který zvládne příkon 80 kW, a zároveň má přiměřené rozměry a hmotnost pro formuli student. S tím, že vlastně musíte chladit jeden velký motor, tak máte i problém s tím, že musíte odvést poměrně hodně tepla a to chlazení toho motoru není úplně jednoduché. A poslední vlastně velká nevýhoda je, že nemůžete použít možnost torque vectoringu, což znamená směřovat vlastně krouticí moment na jednotlivá kola s ohledem na jízdní situaci, což to auto tím, že ta trati je velmi technická, taky dost významně zrychluje. Když použijete dva motory, které jsou uložené takhle, zde máte vlastně, že máte hnanou zadní nápravu a každý motor má vlastně svoje kolok a je to spojeno přes poloosu. Výhoda je, že ta zástavba je pořád poměrně snadná. Můžete už využít vlastně torque vectoring, byť na jedné nápravě. Zachováváte si tu výhodu, že máte nízkou neodpružnou hmotu, protože motor vlastně to, co váží nejvíc motor a tady to červené, to je převodovka, tak je v šasi a vlastně na neodpružné hmotě se vám podílí pouze polosa. Ale tenhle koncept se hodí pouze pro zadní nápravu, protože umístit motory do šasy na pohon přední nápravy je docela jako komplikované proto, že máte danými pravidly vlastně minimální rozměry vnitřního prostoru šasy pro pilota, pro jeho nohy. A Tady v tomhle případě vy byste museli strašně zvednout čumák toho auta a měli byste velmi omezený výhled z toho auta, což není vůbec jako výhodný. Zase ty motory v šasi vám ubírají prostor pro batery PEC a obecně, vlastně, když vezmu dostupnost motoru na trhu, pokud si nevyvinete úplně vlastní řešení, tak máte nižší výkon proti čtyřkolce, protože se používají velmi podobné motory, které se dávají i do kol. Výhoda je, že je to jednodušší hlavně z hlediska vývoje převodovky, protože pokud chcete zastavovat motor do kola, tak ta zástavba je extrémně těsná. Tady vlastně takový mezistup, takový předskokan toho, jestli chcete čtyřkolku nebo dvoukolku, je zde motor umístěn vlastně přímo v těhlici kola, zde máte motor a tady je vlastně v náboji umístěna převodovka. Výhodný je to proto, že máte hodně místa na bateripek který může být nízký. Můžete ho vytahovat směrem dozadu, což je tak, protože vy nesmíte na soutěži nabíjet battery pack umístěný v autě. Musíte ho vždycky nabíjet vlastně na zvlášť umístěném vozíku. Takže vám to usnadňuje takovou denní práci s autem. Nevýhodou tohle konceptu je, že si zvyšujete vlastně o motor neodpružnou hmotu, což tím, že se bavíme o tom, že se Hladkých površích, tak jak jste viděli na té citlivostní analýze, není tak zásadní, ale velmi to komplikuje vaši situaci z hlediska převodovky. Protože ve formuli student se obecně používají vysokotáčkové motory a převodové poměry těch převodovek jsou 10 nebo i třeba 12, 14 k 1. To znamená, vede to na planetovou převodovku, která je zpravidla 1,5 nebo 2 stupňová, a vejít se vlastně do vnitřního prostoru toho desetipalcového kola uh, není vůbec snadné. No a čtveřice motorů v kolech je v podstatě totéž, též, kdy vlastně zopakujete uh, to, co máte na zadní nápravě, ještě na nápravě přední. Uh, je to těžší oproti vlastně dvojici motorů v kolech, nicméně ukazuje se, že to je asi ta správná cesta, která je nejlepší vlastně k tomu kolu, do toho motoru vám vede vysokonapěťový kabel a zde vidíte vlastně hadice s chlazením, protože ty motory jsou obecně většinou chlazené kapalinou. Když se podíváme na to, jak bychom mohli řešit konstrukci šasy, tak zde máme takové tři koncepty. Nejjednodušší je použít vlastně trubkový rám, který je svařený z ocelových trubek. Druhou možností je, že použijete přední část z karbonu a zadní část je trubková, takzvaný hybridní rám. Tenhle ten koncept je nejpoužívanější ve spalovací kategorii, protože pokud byste chtěli použít plně kompozitní strukturu pro spalovací auto, tak je to dost problematické z důvodu toho, že obecně kompozity nemají moc rádi teplo, které ten spalovací motor vyzařuje, a musíte hodně pracovat s heat managementem vlastně a s provětráváním celého tohoto prostoru, aby vám nedošlo k degradaci toho kompozitu. Navíc tady máte i hodně uchycovacích míst na příslušenství motoru, ať už je to chlazení, případně nějaké výfukové potrubí, v případě přeplňovaného motoru i turbodmychadlo, které se mnohem snáze přichycuje vlastně pomocí nějakých držáčků k trubkovému rámu, než když to máte řešit vlastně včetně tepelné izolace k té plně kompozitní struktuře. Takže volba toho konceptu obecně v té elektrické kategorii směřuje k plně kompozitní struktuře, nicméně ten vývoj toho plně kompozitního šasy je velmi náročná záležitost. Když si to ukážem na trubkovém rámu, abyste měli přímé srovnání, tak výhodou toho trubkového rámu je, že v pravidlech jsou jasně dány průřezy trubek pro dané struktury. To znamená, nemusíte váš návrh nijak testovat, ale použijete trubky, které vám předepisují pravidla a víte, že budete v pořádku z hlediska vlastně pevnosti a nebudete muset řešit pravidla. Další výhoda je, že máte velkou volnost návrhu. Jednak, co se týče umistování samotných těch trubek, hlavně mimo tu primary structure, která je vlastně tady v tom prostoru, kde je řidič a i tak, když potřebujete něco někde přichytit, tak jednoduše vezmete svářečku, dovaříte držák, a máte to opravené. Další výhoda je, že to je poměrně snadno vyrobitelné, dokážete to svařit přípravku, v podstatě jako vybavení pod desku a svářečku. Je to cenově dostupné, trubky vlastně na ten rám vás výjdou třeba na 30 000 korun, což není nic zásadního. V případě, že máte někde problém, že jste nějaké místo poddimenzovali, to se týká hlavně spalovacích aut, kde dost často podceníte vibrace, které hlavně u jednoválcových motorů jsou poměrně zásadní, tak se to dá opravovat, prostě to zavaříte a pokračujete dál. Nevýhodou tohle konceptu ale je hmotnost, je to těžší než kompozitní monokoky. Máte nižší torzní tuhost a to dost výrazně, že celý ten rám je měkčí a celkově ten rám je méně přesný, protože tím, že máte množství uzlů, které svařujete a na jeden kus nebudete zhotovovat svařovací přípravky, které by byly nějak komplikované, tak ten rám se vám při tom svařování vždycky pokroutí. Nedá se s tím jako dvakrát bojovat, prostě to tak je. Takže potom třeba co se týče držáků zavěšení, které jsou tady, tak se to je nejlepší postup udělat to tak, že ten hotový rám si naskenujete pomocí 3D skenru, a upravíte si potom ty držáky tak, aby vlastně to zavěšení bylo v těch pozicích, kde ho chcete mít. Ta hybridní konstrukce má tu výhodu, že získáte 80% vyšší torzní tuhost, když to porovnáte s trubkovým rámem, což je jako enormní posun dopředu. Ta úspora hmotnosti není až tak zásadní, je to 10%, ale velkou nevýhodou vlastně to, že se pustíte do kompozitní vlastně primární struktury, je to, že ten návrh je zásadně komplikovanější a musíte testovat jednotlivé panely, plus je to výrazně dražší. Materiál na takovýhle monokok vás vyjde na takových 150 až 300 tisíc korun podle toho, jakou skladbu si vymyslíte, což je desetkrát tolik proti trubkovému rámu. Plus je to extrémně náročné na výrobu, na lidskou kapacitu. Když se podíváte na celokompozit, který vlastně není až tak daleko od toho hybridního šasy, tak to je ideální řešení, protože je nejtuší, je nejlehčí. Ten návrh je velmi podobný jako u toho hybridu. Co vám k tomu přiby, přibyde, tak zpravidla výrazně horší servisovatelnost toho monopostu. To se týká hlavně spalovacích aut, protože, přes ten mono, protože trubkou kolikrát, mezi trubkama kolikrát prostrčíte to nářadí, které potřebujete, když to přes karbonový panel rozhodně tu golu jako neprotáhnete. Takže je potřeba hodně u toho myslet na servisovatelnost, což vám dost komplikuje zase ten návrh a zůstává vám tam pořád ta náročná výroba. Ten trubkáč se vyrábí tak, že vlastně se vyrobíte v kedu. Dokážete si v kedu udělat i vlastně katauty, vlastně průniky těch jednotlivých trubek. To není až tak složité. A potom ty trubky je nejlepší nechat si nařezat na CNC laseru, nevybrušovat je vůbec na dílně. Jednak je to, to strašně ušetří času a druhá jste i výrazně přesnější. My jsme používali takový jednoduchý jeklový přípravek, do kterého se vlastně ty trubky poskládaly a používali jsme takzvanou puzzle technology, kde vlastně jsme si na tom laseru tam nechali napálit takhle dírky a zámky, takže se to vlastně nejdřív poskládali vlastně na sucho, drželo vám to pohromadě, poté se celý ten rám naboduje tygem a když je celý nabodovaný, tak ho postupně vlastně svaříte do kompletní struktury. Řekněme, ta výroba toho trubkového rámu do okamžiku, kdy vám přijdou trubky, po že je finálně svařený, zabere zhruba týden. Nebo za týden se schopní to dát dohromady. Když to, když máte kompozitní šasy, tak celý ten proces se komplikuje o to, že vy panely, které jsou tady označeny barevně, to máme vlastně tady, tento modrý panel. Pak máme další panel, ten je oranžový, červený, žlutý. Tak musíme testovat ty jednotlivé skladby. To znamená, že vy musíte nejdříve vyrobit vlastně jednotlivé vzorky, kdy testujete vlastně tříbodový ohyb, testujete vlastně impact, to kdyby proražení úderníkem, a zároveň musíte i pro jednotlivé skladby mít udělané tahové zkoušky. Těch vzorků se obvykle dělá, hlavně těch natahovky. I třeba 30-40 kusů. Takže vám zabere zhruba tři týdny, než jste jenom schopni připravit vzorky, které potom musíte ještě otestovat, vyhodnotit z nich vlastně data. Běžně se stává, že vám některé vzorky nevídou, nebo že jste třeba měli nějakou drobnou technologickou nekázeň. A ty vzorky se vám hlavně to týká, když používáte prepregy, to znamená předsicené tkaniny. A lepíte vlastně na voštinovou strukturu, tak dost často se stává to, že pokud nedodržíte přesně ten technologický postup, tak se vám ty vzorky delaminují. Nebo že se vám vlastně odlepuje ten karbon, tomu se říká potah, od toho jádra, od té voštiny. Takže pak řešíte, ten vzorek nevyšel proto, že je sám o sobě slabý, nebo jsme ho špatně technologicky vyrobili, že se nám rozlepil a musíte vlastně celý proces opakovat. To je jedna z věcí, která vlastně ten kompozit dělá jako hodně náročným. Tímhle s tím testováním strávíte fakt minimálně měsíc, spíše z týdnu. Dál vlastně samotná ta výroba, po tom, co máte jasné skladby, jasné vzorky, obnáší to, že musíte vyfrézovat vlastně formu pro formu. Ta forma se frézuje z umělého dřeva, ze sika bloků, přijde vám vyfrézovaná, poté ji musíte obrousit, protože jsou na ní stopy po nástroji toho robota, Tady ji zabrousíte, několikrát ji vlastně stříkáte plničem a chcete, aby vlastně její povrch byl dokonale hladký, protože takový budete mít povrch formy a potažmo potom výsledný povrch monokoku. To znamená, strávíte třeba dva týdny přípravou těch dvou forem. Tady je jedna polovina, druhá polovina vypadá obdobně. Na tyto formy vlastně musíte vyrobit karbonové formy, které slouží pro výrobu samotného toho monokoku. Možná se ptáte, proč to děláme tak složitě a nepoužijeme rovnou tuto formu na výrobu monokoku. Důvod je jasný. Pokud chcete dělat monokok tak, aby to mělo smysl, tak musíte používat přecitené tkaniny, takzvaný preprek. Ten preprek se vytvrzuje v autoklávu, který je tady dole, a ty formy z umělého dřeva nesnesou teploty a tlaky, kterých je při tom vytvrzování dosahováno. Takže vy si nejprve musíte vytvořit formu, která vlastně snese to vytvrzování. Takže strávíte, řekněme, 14 dní přípravou těchto forem, další týden, spíš dva, strávíte vlastně tvorbou vlastně těch forem pro monokok, protože vy je musíte vylaminovat, ty se také vytvrzují za zvýšené teploty, takže zase musíte vypékat, pak je dobré ještě tu formu vypéct jedno, aby prošla teplotními cykly, aby byla stabilizovaná a teprve potom můžete vlastně přistoupit po nějakých třech, čtyřech týdnech k výrobě samotného monokoku, který spočívá v tom, že si musíte nachystat jednotlivé voštiny. Tady můžete vidět takzvané inserty, ty se používají do namáhaných míst, aby vlastně jste rozložili do namáhání na větší plochu toho potahu a nedošlo vám k delaminaci toho monokoku. Takže strávíte třeba týden přípravou voštin, to je z velké části ruční práce a potom tak 14 dní v tom stísněném prostoru formy, jak tady vidíte jednoho našeho bývalého člena, tak kladete jednotlivé vrstvy. Nejdřív dáte vnější potah, potom vlastně vytvrdíte, potom dáváte voštiny a vnitřní potah a vytvrzujete znovu. Takže minimum jsou dva cykly v autoklávu. A následně po tomhle všem vám vyleze výsledný monokok, který je potřeba ještě ořezat, protože tady vidíte třeba technologické přesahy, to stejné tady jsou přesahy vlastně v tom driver's opening, dovrtat vlastně do něj otvory vlastně v místě insertů, takže celá ta výroba vám zabere mnohem jak kdyby víc času, a i finančních prostředků. Takže než se pustíte do monokoku, tak musíte výrazně zvážit, zda ten tým má jak ekonomickou sílu, tak i lidskou sílu na to, tohle to všechno zvládnout. Co se týká požadavku na to šasy jako konstrukčních, tak ty jsou dány zase pravidly a to je jednak, jsou to šablony, že musíte zachovat určité rozměry toho šasy, aby se do ní vešel takzvaně 85% člověk. Potom máte vlastně testy pevnosti jednotlivých struktur, to jsme si ukazovali u toho kompozitního šasy. Zase je to nějaká ekonomika, co vlastně si zvolíte za vaše šasy. A pak jsou to funkční. Velmi důležitá je ergonomie, protože pokud ten řidič v tom vozidle nebude schopný rozumně řídit, to je to poměrně fyzicky náročné, kdo z vás jel na motokárách, tak ta formule je ještě horší, takže je důležitý jednak, aby se tam cítil pohodlně a druhák, i tady vidíte využití virtuální reality, kde vlastně se zkoumá, jak z toho auta vidí, protože pokud ten řidič z toho auta nic moc neuvidí, tak bude srážet kuželky a pozbírá tolik penalizací, že to, že to šasy je jinak špičkové, přijde úplně vníveč. Potom je to tuhost toho šasy, aby vlastně se co nejméně kroutilo a byla v něm dobře upevněna pohoná jednotka a zároveň ostatní komponenty. Tady třeba dole vidíte dřevěný model vlastně posezu, kdy vlastně se zkouší jednotlivé výhledy, kam vlastně ten řidič uvidí, jak se v tom cítí, polohu pedálu, protože třeba se nám stalo, že jsme zvolili nevhodný sklon sedačky a polohu pedálu, takže ten řidič měl hodně zalomené nohy, takže to bylo extrémně nepohodlné, ty řidiči chytali křeče a v tomhle komfortu se velmi špatně dosahuje dobrých výsledků. Další třeba naše chyba bylo, že ta sedačka, jak se tady jakhle zvedá vepředu, tak byla krátká a vlastně na brzdách všechno vlastně, všechna ta síla, která toho řidiče tlačí dopředu, tak se přenášela vlastně přes pásy toho řidiče, za což nám úplně jako neděkovali, jo, ty řidiči. Takže to bylo poměrně bolestivé v tom autě je rychle. Takže to bychom měli zhruba šasy. Co se týká zavěšení, tak základní koncept je poměrně zřejmý. Používá se výhradně nezávislé zavěšení tuhé nápravy na Formuli Student jsem viděl snad jednou a to byl unikát jo, poměrně. A i to auto bylo koncepčně takové dost zvláštní. Takže používají se dvojité lichoběžníky, což znamená, že na každé, každé kolo drží vlastně dvojice ramen. S tím, že samotné to zavěšení je řešeno z hlediska kinematiky poměrně komplexně pomocí multibody simulace, kdy se vlastně řeší kinematika jednotlivých kol a zde je ale potřeba, že už to je mezioborové, že vy musíte spolupracovat při návrhu té kinematiky s návrhem šasy, protože pokud vy si navrhnete kinematiku, která je dokonalá, ale třeba se vám nevejdou ty body tady dovnitř do prostoru toho kola, případně vám kolidují v šasy, že není možné je dost dobře zastavět, že nejsou třeba dobře v rovině nebo... Je to komplikované, takže tohle je proces, který zpravidla trvá několik iterací, kdy se vlastně navrhne nějaký kinematika, pak se k tomu hledá šasy a hledá se nějaký kompromis, jak se vlastně potkat tak, aby vlastně všechny požadavky byly navrženy. Co se týká výroby, tak používají se dva způsoby. Jeden ze způsobů je použít ramena svařovaná z ocelových trubek. To je zase jednoduchý způsob, kdy vlastně vezmete chromolibdenové trubky navaříte na ně koncovky, narysujete ložiska a máte to vyřešené. Nepotřebujete zase žádné zásadní vybavení, stačí vám v podstatě jeden přípravek. A hlavně výrazně tužší možnost je použít kompozitní ramena, která ale skýtají do značná úskalí. První věc je, že musíte řešit komplikované obráběné díly. Tyhle ty Ačka jsou všechny vlastně na pětiose obrábění a potřebujete jich na to auto poměrně dost, takže si nejprve musíte zajistit partnera, který je schopný vám vlastně tyhle záležitosti vyrobit. A druhá věc je lepený spoj. Řeknete si, dobře, napadlám tam nějaký epoxid, slepím to a je to hotové. Ale jedna z nejčastějších závad na formuli student je, že právě tyhle lepené spoje dost často selžou. Protože ve výsledku, kdy to zasunete, ten insert do toho ramena, tak je to pro vás jak kdyby black box. Vy nevidíte, jak se vám to lepidlo v tom rozprostřelo, jestli ho je tam dost, jestli drží. Takže důležitý je, že my jsme třeba ten lepený spoj vyvíjeli v podstatě celou sezónu, kdy se dělali vzorky a zkoušelo se, jaké použít lepidlo, jakou použít vůli, jak vlastně připravit povrchy, protože se ukázalo, že třeba tady si můžete všimnout, že je drobný otvor. Ty dírky jsou tam proto, aby vy jste dokázali doplňovat to lepidlo do toho a zároveň vytlačili vzduch. Protože ideálně je, že vy potřebujete na něco středit, takže středíte tady na tyhle dva průměry, a potom je těžké ale vyplnit lepidlem zcela tady ten prostor mezi nimi, aby ten lepený spoj využil vlastně maximálně tu plochu, kterou pro něj máte. A kontrolovat to jde sice pomocí třeba CT, ale to je zase poměrně komplikovaná metoda a těžko takhle budete měřit všechny ramena. Takže my jsme vlastně hledali způsob, jak to lepit tak, aby jsme měli opakovatelnost a dokázali jsme ten lepený spoj, dostat až do té podoby, že nám nepraskají ty ramena v lepeném spoji, ale vytrhává se vlastně první vrstva tkaniny vlastně z té karbonové trubky. Ale zase byl to třeba rok vývoje, takže musíte si říct při té tvorbě toho konceptu, jestli jste třeba tým, který staví první auto a nemáte tohle know-how, tak si říct dobře, tak obětujeme něco tomu, že to auto bude dobré v jiných oblastech a nebudeme se hned pouštět do těch nejkomplikovanějších záležitostí. Co se týče odpružení, tak můžete vidět třeba přímé tlumiče, dáte tlumič přímo vlastně z šasy na to rameno, vlastně přímo na těhlici, což je výhodný, protože je to nejlehčí, protože tam nemáte žádné přepákování, je to poměrně jednoduché na zastavení, nicméně máte velmi, množ, velmi omezený možnosti, jak nastavit charakteristiku toho tlumiče. Protože ta je dána pouze vlastně tím, jak funguje ten samotný tlumič, ale nemůžete tam dát třeba přepákování, nemůžete tam přidat progresivitu díky kinematice toho přepákování. je Tohle řešení ani není v praxi příliš používané. Nejčastější koncept, který je ve formuli student, tak jsou přepákované tlumiče. Což znamená, že vlastně z té těhlice vám vede tyčka na vahadlo, které je uchyceno na šasi a zde máte vlastně tlumič, který vlastně je stlačován už tady přes nějaký pákový poměr a odladění vlastně kinematiky toho přepákování můžete dosáhnout buď lineární charakteristiky, nebo pokud chcete, tak případně nějaké progresivity na tom odpružení. Tady můžete vidět dva systémy. Tady je umístěný systém takzvaný pushrod, který znamená, že vlastně na tu tyčku je tlačeno. nevýhodou tohoto systému je, že tlumiče máte umístěné nahoře, což, jak jsme se bavili, vám zvyšuje těžiště a výška těžiště je nejdůležitější z hlediska výkonnosti toho monopostu. Tady na přední nápravě máte systém tzv. půlrod, kdy vlastně ta tyčka není chycena ke spodnímu ramenu, ale je uchycena k ramenu hornímu, a je za ní vlastně taháno. A přes váhadlo je zase stlačován tlumič. Výhoda je, že ty tlumiče můžete umístit hezky nízko do toho monokoku. Obvykle ale u toho půlrodu je náročnější udělat správně kinematiku, že to vychází o něco hůř. A potom zastavit vlastně ty tlumiče třeba vzadu, kde máte pohonou jednotku to vždycky je to o nějakém kompromisu, o nějakém balencu Nehledně na to, že pokud použijete lepené spoje, tak dost často ty půlrody vlastně se vytrhávají. Jo, je to jedno z takových dost namáhaných míst, kde ty týmy mají problémy. Třetí systém, který je nejkomplexnější, tak je jak zvaný systém Roll -Heave, který umožňuje to, že vy oddělujete tlumení a tu host vlastně v podélném a příčném směru. Představte si to tak, že vlastně hýv máte stlačení celého auta, jako když ho mačkáte k zemi, a role je vlastně klopení. Výhoda tohoto systému je v tom, že vy dokážete držet konstantní jízdní výšku, což je důležitý v kooperaci vlastně s aerodynamickými prvky. Protože když vy máte dobře udělané aero, tak vlastně ta aerodynamika vám to auto stlačuje dolů což když vám stlačí až příliš nízko, tak nemusí dobře fungovat z hlediska podlahy, která se dost taky podílí na tom dynamickém přítlaku. Ta je tenhle systém vám umožní, že to vozidlo drží lépe jízdní výšku. Nevýhoda je, že máte vlastně dva tlumiče na nápravu, abyste dodrželi nějakou hmotnost, ale tady musíte mít takovou ohrádku v vozovkách, která umožňuje, aby tento tlumič, byl stlačován vlastně z obou směrů, aby vlastně od každé, každé, kolo dokázalo stlačit. Ta konstrukce té ohrádky vám dost komplikuje život v tom, že ji musíte navrhnout tak, aby byla dostatečně tuhá a nedocházelo vám k, k velkému tření, protože pokud tam bude docházet ke tření, tak vám bude špatně fungovat odpružení toho monopostu, bude vám odskakovat. Stejně tak tenhle ten systém Rollheave je proti těm zmiňovaným systémům těžší a vy si musíte vyhodnotit, jestli se vám vyplatí mít o něco těžší odpružení a více využít aerodynamiku, nebo jestli nemáte třeba tak propracovanou aerodynamiku a chcete více, více třeba odlehčovat to auto. To si musíte uvážlivě vždycky zvolit. No a pak vlastně tu máme zavěšení samotného toho kola. Ta kolová skupina se vlastně skládá z těhlice. Tady máte brzdič náboj kola, tohle jsou unášecí kolíky, protože se používají centrální matice pro uložení kol, brzdového kotouče, tady modrá, modrou máte označená ložiska, tohle z zrovna jsem vybral zadní těhlici, tady tenhle ta hvězdička slouží pro uložení vlastně poloosy, to je vlastně kovový, tvrdokovový insert, který je vlastně přímo v tom hliníkovém náboji, aby se ušetřilo co nejvíce hmotnosti a uh, ta těhlice musí umožnit i nastavení vlastně geometrie. Tady geometrie se nastavuje tím, že se zde vkládají podložky, kterými vlastně měníte odklon a zde je potom připojen takzvaný vlastně tooling, kterým je vlastně zbíhavost. To znamená, můžete nastavovat plně uh, geometrii vlastně na té nápravě. Pokud máte motor v kole, tak ta sestava té těhlice je mnohem komplikovanější. Tady vlevo můžete vidět těhlici vyráběnou aditivní technologií pomocí 3D tisku, kdy vlastně to tvoří taková soustava nosníčků a uvnitř je uložený motor a převodovka. Brzdový třmen se dost často chytá, obráceně se chytá na disk. Tady vidíte převodovku právě toho motoru v kolech, Tady máte vlastně pastorek, jednu korunu a tady máte ještě satelity, které vám zabírají vlastně dále. No, že tady je vlastně jeden stupeň z pastorku na satelity a pak jdete tady na korunu, že to má vlastně dva stupně. Abyste dokázali dosáhnout v tak malém rozměru e příslušného převodového poměru, který, jak jsme se bavili, bývá me něco mezi 10 a 14 k 1. Problém je to, že se jedná o vysokotáčkovou převodovku, že v top speedu toho auta, protože elektrická auta obecně tady nemají převodovky o Formuli Student, je kdyby řazené, že všechno jdete na jeden převodový stupeň, tak ten vstup může točit až 18 až 20 tisíc. To znamená, to je věc, která vám při návrhu té převodovky přidá, musíte na to myslet. Když se podívám na návrh vlastně té samotné těhlice, tak je to zase iterativní proces, protože vy tu těhlici navrhujete na základě bodů zavěšení, které vychází vlastně z té multibody simulace, z té kinematiky a vaším limitem je vnitřní prostor v disku kola. Zároveň chcete, aby ta těhlice byla správně dimenzována, což znamená, aby byla co nejlehčí a zároveň byla dostatečně tuhá. Co nejlehčí za každou cenu, se nemusí vyplatit, jak vidíte tady. Tohle je těhlice z vozu Dragon 2, kde bylo vše podřízeno nízké hmotnosti až natolik, že tady došlo k porušení a vlastně ulomil se vlastně ten toulink tady z té horní části těhlice. Proč k tomu došlo? Došlo k tomu proto, že dle výpočetní simulace to bylo sice dimenzováno dobře, ale okrajové podmínky té výpočetní simulace nebyly správně stanoveny. Čím souvisí to? že proto, abyste dokázali dobře dimenzovat ten komponent v nějakém inženýrském nástroji, tak musíte dobře znát zátěžné účinky, které do jisté míry dokážete spočítat, ale je vždycky výhodné si ten výpočet těch zátěžných účinků verifikovat pomocí měření, abyste právě předešli nějakým takovýmhle nemilým překvapením. Pro vaši představu se běžně ve formuli student dimenzuje na bezpečnost tak 1,1 1,2 že díky tomu, že se snažíte dostávat hmotnost těch dílů co nejníže, tak jsou jako poměrně nízko. To měření se může provádět třeba pro těhlici pomocí tenzometrů, které se vlastně lepí na jednotlivé tyčky zavěšení kol. Zde se ukázalo, že pro testování pomocí tenzometrického měření je potřeba používat ocelové zavěšení, protože pokud nalepíte tenzometry přímo na kompozitní strukturu, tak zřejmě dochází k nějakému skluzu mezi vrstvami tkaniny, tak neměří to dobře. Jo, takže byly vyrobeny potom vlastně ocelová ramena nebo ramena vlastně s ocelovou vložkou, která šla osadit tenzometrem, protože tenzometr vlastně měří deformaci. A z ní vlastně vy si vypočítáte sílu, kterou v tom rameni máte. Při tom návrhu vlastně musíte brát v úvahu i technologii, jak tu těch budete vyrábět a ta volba té technologie dost souvisí s tím, jaké máte možnosti, co se týče výrobních technologií. Úplně nejjednodušší technologie je svařovaná těhlica celovou trubku, vlastně vytvoříte plechy, z kterých tu těhlici poskládáte a zavaříte je to nejleh, jako nejjednodušší výrobně, ale ta těhlice, co se týče hmotnosti, je na tom nejhůř. Druhou možností je, pokud máte dostatek partnerů, který umí dobře 3D obrábět, tak můžete zhotovit těhlici, která je obráběná z bločku. To obrábění paradoxně u té těhlice má poměrně dost komplikací, protože vy, jak tady máte na šířku uložené ložiska, tak na obrábění třeba těchto stěn potřebujete poměrně dlouhé nástroje, které třeba v místě těch kapes musí být i poměrně tenké, takže je tam velký strojní čas a dost vás omezuje pak technologie té výroby. Třetí možnost, jak to dělat, tak je využít odlitek. Ty odlitky jsou proti tomu frézování hodně volné z hlediska vlastně návrhu, že si můžete dovolit mnohem víc. Tyhle odlitky byly zhotoveny na ztracené jádro, to znamená, byl na 3D tiskárně na Voxeljetu vytištěn voskový model, který se potom obalí keramickou břečkou, vytvoří se z kořepina, ten model se z toho vypálí a odleje se vám takováhle těhlice, kterou poté obrobíte vlastně na funkčních plochách. Třetí možností, která je poměrně srovnatelná z hlediska volnosti návrhu s odlitkem, respektive je ještě volnější o něco, tak je 3D tisk pomocí Selective Laser Melting, to je tady tato těhlice, kdy vlastně vy můžete použít i takové nástroje, jako je topologická optimalizace a navrhnout si v podstatě libovolnou strukturu, kterou poté vytisknete. Tato technologie je ale nejnáročnější v tom, že pro ní musíte najít partnera, protože cena jedné téhle těhlice, pokud bychom se bavili komerčně, je třeba 100-120 tisíc korun. No, takže pokud vám to nikdo nevytiskne, tak si to těžko můžete, v rámci nějakého partnerství, jak si to těžko můžete dovolit. Třeba tyhle těhlice vznikly tak, že ten partner se učil pracovat s novým materiálem a v rámci toho vlastně kalibrace té tiskárny nám vytiskly těhlice na to auto. Co se týká vlastně toho návrhu samotného, tak já se tady podívám na těhlici odlévanou kde vy vlastně máte dány pro konstrukční návrh body toho zavěšení a je výhodný použít v MKP nástroj, kterému se říká topologická optimalizace. To znamená, že vlastně vám to odebírá materiál tam, kde je nízké zatížení. Vy musíte stanovit místa, kde ten materiál se nemá odebírat, což jsou typicky vlastně body zavěšení a uděláte nějakou kostku, která má velmi hrubý tvar toho, co chcete dáte zátěžné účinky, které musí odpovídat realitě a následně necháte tu topologickou optimalizaci pracovat a vznikne vám z téhle kostky takováto záležitost. Tahle záležitost je udělaná tak, že to byl odebrán materiál v místech, kde bylo nízké napětí tak, aby zase v těch ostatních místech bylo napětí, které nepřekročilo to dovolené napětí pro ten materiál asi vidíte, že tohle z toho, pokud se budeme bavit o metodě odlévání, budeme těžko zhotovovat. Protože třeba by byl problém tyhle tenké můstky odlít tak, aby vlastně se to nestáhlo, aby nám ten materiál dotekl a narazíte na nějaké technologické omezení. Takže následuje druhý krok, kdy vy se do značné míry inspirujete tou topologickou optimalizací, protože vidíte, kde ten materiál potřebujete, kde není potřeba a provedete návrh, který je vyrobitelný tou vaší technologií. Což v tom případě toho odlitku byla vlastně takováto těhlice, která vychází vlastně z toho, co doporučila ta topologická optimalizace a zároveň je tím odléváním, řeknu, rozumně vyrobitelná. Tím, že ten návrh nevychází přímo z té topologické optimalizace, tak uděláte ještě jeden krok, kdy vlastně vy tu těhlici přepočítáte. Vždycky se počítá víc zátěžných stavů. Tady máte třeba kombinované namáhání, které je nazváno zatáčka plus akcelerace. Pak se počítá brždění v přímce, počítá se třeba bump, jak kdyby nájezd na nerovnost. A vlastně všechny tyhle ty úlohy musí projít i tou topologickou optimalizací. No a poté, co máte vlastně za sebou tento návrh, tak můžete přejít vlastně teprve k samotné výrobě, kdy se stanoví technologie vlastně to odlévání, umístění nálitků, vytisknou se modely, odlije se to a poté se to obrábí. Co se týče dalšího části, která je neméně důležitá, tak to je hnací ústrojí. Hnací ústrojí té elektrické formule se skládá v podstatě ze čtyř zásadních částí. To je batery pack, motor kontroler, motory a převodovky. Tady na tomhle slajdu mám zobrazený batery pack z Dragona E2, kde vlastně tahle modrá bedna je celá battery pack. Zde nahoře je umístěn vlastně měnič a motorkontroler. Tady v, tom, v té spodní části jsou potom umístěny motory. Tady toto jsou převodovky a z nich polo -osama vlastně přenášíme výkon na zadní nápravu. Co dalšího tady z tohohle obrázku můžete vidět, tak je, že vlastně ten měnič je chlazený kapalinou, stejně tak motory jsou chlazené kapalinou, zde je umístěna vodní čerpadlo. V podstatě se dá říct, že pro chlazení měniče a motorů nemáte jinou možnost, než použít chladící kapalinu. To chlazení u těch elektrických vozidel je mnohem komplikovanější než u vozidel spalovacích. Je to z toho důvodu, že vy byste ideálně chtěli, aby provozní teplota vlastně v motorech a i v tom měniči se držela do 50 stupňů. Hlavně je to klíčové v tom měniči. U toho motoru je to komplexnější v tom, že vy můžete jít až na 120, ale těch 120 není teplota vaší chladicí kapaliny, ale je to teplota vevnitř ve vynutí. A tam je poměrně velký teplotní gradient. Takže vy chcete, aby cílově Jste byli řekněme 45 max 50 stupňů na chladicí kapalině, což je velký rozdíl proti tomu, při jaké teplotě se tak provozuje spalovací motor. 90 až 100. Takže když si uvědomíte, že vlastně vy ten vzduch, vy tu vodu nebo tu chladicí kapalinu ochlazujete ve výměníku okolním vzduchem, který v létě má třeba 30 stupňů, tak v případě se budu bavit o 50 stupních, tak mám teplotní zpátkou 20 stupňů. Takže ta účinnost toho chlazení při stejné ploše výměníků nám výrazně klesá. Stejně tak je potřeba hodně péče věnovat tomu chladícímu plášti toho motoru, protože vy vlastně potřebujete odvést teplo z vynutí, které se točí a dosáhnout co nejlepšího přestupu tepla. Takže chlazení spalovacích nebo těch elektrických strojů je poměrně složitá úloha. Třeba u Běžných aut se používá to, že v případě, že je velké teplo, tak vy pro chlazení té chladící kapaliny používáte klimatizaci. Normálně klimatizujete vlastně dovody, používáte chlazení pomocí chladícího média, což pro formuli student ale nepřipadá v úvahu z důvodu hmotnosti. Takže tady si musíte vystačit s tím, co máte, a snažit se co nejvíc kdyby, optimalizovat to chlazení. Battery pack naopak tady není až tak extrémně namáhaný, protože ta zátěž cykluje vlastně tím, že ta trať je technická, takže zde se můžete spokojit se vzduchovým chlazením, které vám zase šetří hmotnost. Ten samotný battery pack můžete vidět tady. Pro Dragona E2 máme nominální kapacitu 8,3 kWh, nominální napětí je 516 V, s tím, že maximální napětí toho battery packu je nějaký 586, což je těsně pod hranicí těch 600 V. Z jakého důvodu jsme volili takhle vysoké napětí na hraně pravidel? Je to z toho důvodu, že čím vyšší máte napětí, tak na daný výkon vám stačí nižší prout. Nižší prout je pro vás výhodný jednak, proto, protože se to celé méně ohřívá, protože máte menší ztráty, a můžete ji použít menší průřezy vodičů, tak to auto zase celé o něco odlehčíte. Nehledě na to, že to má vliv i na články, protože maximální vybíjecí prout, to batery packu je 240 A špičkově, vy jste omezení vlastně vlastnostmi článků, jak velký vybíjecí prout vám dokážou poskytnout. Protože celý ten battery pack je složen z osmi segmentů. Tady vidíte vlastně segmenty. A každý ten segment obsahuje 17 článků, které jsou řazeny vlastně za sebe. To, jak ten battery pack je vůbec poskládaný, na to jsou poměrně složitá pravidla, kde je dána vlastně maximální energie, která může být v jednom segmentu, maximální napětí segmentu a z toho vlastně a z dostupnosti různých segmentů na trhu vám vyjde, co vlastně jste schopni kdyby poskládat. Tady pro tenhle battery pack nebyly použity cylindrické články, které se používaly u Dragona ED1, ale byly použity prismatické články, vlastně destičky, které mají pro nás tady lepší zástavbu a hlavně umožňují vyšší vybíjecí proudy. Tyhle články umožňují až 10C, to znamená 10x jejich kapacitu. Bezpečně, což je poměrně jako dobrý parametr. A jsou zapojeny čistě sériově. Jo, díky tomu, že mají velký vybíjecí proud. Takže vlastně všechny články jsou v sérii. Tady nahoře, na každém tom segmentu, vidíte desku s elektronikou. To je BMSK, to je systém BMS Slave, který vlastně monitoruje každý segment, měří napětí na jednotlivých článcích a měří se teploty na kontaktech článků. Každý druhý článek musí mít měřenou teplotu, aby v případě nějakého problému, že je nějaký vadný, začne se přehrývat aby ten systém byl odpojený a nedošlo tam k nějakému incidentu. Jo, byť se na tu bezpečnost hodně dbá, tak na FS East po nabíjení toho battery jednoho, tak došlo k tomu, k jeho požáru, což je docela problematický, protože ve chvíli, kdy vám ta litiová chemie začne hořet, tak je velmi obtížné ji uhasit, spíš udržovat ten požár tak, aby to nezapálilo nic dalšího dál vlastně, co v tom battery packu můžete vidět, tak tady máte regulátor té baterky, zde je deska měření proudu a chlazení vlastně je dělané tak, že tudy vám jde dovnitř vzduch a větráte pomocí vlastně sacích ventilátorů takhle prostor vlastně kolem článků a ze zadu máte outlet. Docela zajímavá je i vlastně ten battery kontejner který zase musí splňovat pravidla. Není to tak, že prostě to naskládáte do libovolné krabice, ale tady je zvolen vlastně kompozitní bateripek, který je z velké části tvořen aramidem, protože musí být jednak nehořlavý, druhak musí být i nevodivý a bohužel uhlíková vlákna mají takovou vlastnost, že oni trochu vedou, ale ne tak, aby byly povážovány přímo za vodič, ale rozhodně nejsou ani izolant. Takže proto je tady použito hodně aramidu a Zároveň je tady poměrně přísná pravidlo na jednotlivé body uchycení, kdy musíte minimálně výpočetně prokázat, že uchycení vám vydrží dané zatížení, že nedojde vlastně v případě nějaké havárie utržení toho battery packu. Dále, tady máme motory. Jsou tady použity synchronní motory s permanentními magnety od německé firmy Fischer. Špičkový výkon toho motoru je 35 kW, maximální kroutící moment je 29 Nm a to všechno při hmotnosti 4,5 kg. Což jsou velmi dobré parametry. Zde je ale třeba zmínit, že ten výkon je opravdu špičkový, že vy ho nemůžete využívat kontinuálně z toho důvodu, že se vám začne přehrývat vynutí toho motoru. Ale třeba při akceleraci můžete použít plný výkon. Pokud byste ale chtěli tento motor říci, že je to super motor, má 35 kW a nasadí to pro nějakou aplikaci, kde má dodávat těch 35 kW kontinuálně, tak to rozhodně není vhodný nápad. Je to tak, že vlastně Fischer vám dodává někdyby rotor, stator, ale třeba obal toho statoru, včetně vodního chlazení, tak si vyvíjí tými sami. Takže ten náš obal je tištěný vlastně na 3D tiskárně, ta technologie tisku byla zvolena proto, že vám umožňuje nejlépe do toho pláště udělat chladící kanály tak, abyste dobře optimalizovali chlazení, ne tak, jak vás omezuje technologie. Protože vy chcete co nejlépe vlastně zase chladit to vynutí toho statoru. Další důležitou částí celého toho hnacího ústroje je převodovka, tady je dvoustupňová planetová převodovka s čelním ozubením. Převodový poměr je 12 k 1, s tím, že jedna ta převodovka váží kilo a půl. Při vývoji této převodovky narazíte na řadu jako různých challenge. Zjistíte, že jednak to spočítat není úplně snadné. Samotný ten konstrukční návrh taky zabere dost času, ale poté narazíte hodně na technologii, protože tady vlastně, když si popíšeme, jak ta převodovka funguje, tak tady máte pastorek v motoru, ten vlastně vám zabírá zde do těchto ozubených satelitů, které mají druhý stupeň, který je nasazený a který vám vlastně zabírá tady do toho korunového kola, které vám otáčí tím samotným vlastně tripodem pro poloosu. První problém, na který narazíte je, že zjistíte, že v Čechách není nikdo, kdo umí vyrábět takováhle mikroozubení v kusovce. To znamená, to ozubení jste museli navrhovat tak, že je vyřezávané vlastně elektroerozivně drátkem a následně potom se ty kola ještě nitridovaly. To stejné se týká i těle čepů a hodně musíte při tom konstrukčním návrhu té převodovky dbát na to, aby se rovnou spolupracovali s výrobcem, který má patřičnou technologii, protože stalo se nám bohužel, že jsme navrhli převodovku, která vycházela parametrově super, ale nedokázali jsme najít výrobce, který byl schopený zhotovit v daných tolerancích. Takže vlastně následovala druhá iterace, kdy se konzultovalo více s tím výrobcem a navrhl se vlastně, řeknu, druhé kolo, kdy vlastně se udělala převodovka, která byla ve výrobních možnostech. A konkrétně v těch, těch převodovkách je velký potenciál, takže kdo třeba si myslí, že to elektrické auto je jednoduché z hlediska strojařiny, že tam není žádná výzva, že se tam dá prostě elektromotor, baterka, regulátor a jede to, že proti spalovacímu autu na tom není co řešit, tak zrovna ty převodovky jsou moc pěkný díl, na kterém se dá uplatnit velké množství inženýringu a myslím si, že tam je velký prostor pro další zlepšení. Nehledě na to, že Něco podobného se bude v hodněji řešit v běžných velkých autech. Další částí, která je zásadní pro funkčnost toho auta, tak je aerodynamika. Návrh té aerodynamiky by byl fajn, pokud byste měli k dispozici větrný tunel, ale větrný tunel a často v tunelu stojí enormní prostředky a v podstatě pro nás zatím nebylo možné se dostat do full size tunelu. Tady se hodně využívají CFD simulace, kdy vlastně vy počítačově ověřujete, počítáte model proudění a řešíte vlastně vlastnosti toho auta. Počítají se jak poloviční modely, které můžete vidět tady, tak se počítají i kompletní modely auta, kde zkoušíte vlastně i různý úhel náběhu, protože pokud vy to auto ofukujete zepředu, tak vlastně zjišťujete, jaký má přítlak v přímém směru. Ale vás nejvíc zajímá, jaký to auto má přítlak při zatáčení, kdy vlastně ten úhel náběhu není rovný. Aby jsme třeba tohle byli schopni vůbec řešit, tak máme vazbu na metacentru, máme i výpočetní kapacity VUT a v podstatě proto, aby jsme ta komplexní výpočty mohli uskutečňovat, tak se využívá vysoce výkonných serverů, protože na běžném počítači už nejste schopni v normálních časech ty analýzy řešit. Respektive narazíte i na nedostatek paměti. Takže vlastně iterativním procesem vy pomocí té CFD simulace navrhnete aerodynamiku auta, poté vlastně si tu aerodynamiku vyrobíte a je potřeba ten výpočetní model verifikovat. Aby jste to dokázali verifikovat, tak buď můžete testovat kompletní auto, což se dá dělat tak, že si to auto polepíte bavlnkami, jako je tady na tomhle obrázku a pomocí GoPro sledujete, zda vám to obtíká v těch proudnicích, které máte spočítané. To je, co se týče směřování proudění. A co se týče toho, jaký to dává přítlak, tak to se řeší tak, že měříte změnu jízdní výšky, okolik vlastně se vám to auto kleslo a díky tomu, že znáte data podvozku, jaké síle to odpovídá, tak se schopní vlastně z toho říct v přímém směru, jak dobře jste počítali. Další z možností, kterou máte, tak je testování vlastně zmenšeného modelu v aerodynamickém tunelu, kdy vlastně umístíte zmenšený auto na tenzometrický závěs a měříte. Tady je ale problém v tom, že to zmenšení díky přepočtu přes Reynoldsovy podobnostní čísla obnáší velmi vysoké rychlosti proudění a zase bude budete těžko hledat malý tunel, který vám umožní tak vysoké rychlosti. Takže ano, je to dobré, ale není to úplně ideální. Dále jsme spolupracovali ještě s firmou Jaroš, která sídlí tady v Brně, tam má vlastně aerodynamický tunel, který umožňuje částečné testování komponent. Tady jsme ofukovali přední křídlo, případně chlazení, aby jsme změřili reálné průtoky, kolik nám tam vlastně teče a vzduchu a dokázali jsme na základě toho dále vlastně upravit ten návrh. Protože třeba konkrétně u toho chlazení jsme hodně řešili to, jestli slabé místo je proudění chladící kapaliny nebo proudění vzduchu a díky tomu vlastně jsme obě veličiny změřili, tak jsme dokázali lépe výpočetně stanovit, co nás vlastně trápí a na co se zaměřit. Stejně tak můžete dobře testovat i nějaké dílčí aerodynamické prvky. Třeba na monokok se dost často tady dávají taková 3 která negenerují žádný přítlak, ale usměrní vám proudění dolů, vlastně od předního křídla, abyste měli dostatek náporu na chlazení. Co je zajímavá část, hlavně pro lidi z elektrotechniky, které máme v týmu, ale i pro strojaře, protože dost často ten svět směřuje k mechatronice, tak je elektronika. Co se týká řízení motorů, tak teď jsme se pustili do vlastního vývoje měniče ve spolupráci s partnerem, kdy vlastně se jedná o plně programovatelný dvoukanálový kontroler. To vlastní řešení měníče je výhodné v tom, že si navrhnete řešení, které je pro vás na míru, protože co používají třeba ostatní týmy, tak náš měníč váží nějaké 4 kg na oba motory a jsou týmy, které používají třeba měníč, který pro jeden motor váží 6,5 kg. Jo, takže uh, tohle je jedna z cest. Uh, dál vlastně z té elektroniky uh, BMS systém je kompletně vyvíjen v režii týmu. Zběr uh, sběr dat. Používáme vlastně komerční dataloger, používáme od Rosportu Omega L2, je to hlavně z důvodu toho, že tam je propracované už prostředí pro vyhodnocení dát a dokážete ty data rychle zpracovávat na závodech, protože vy nemáte příliš času pro to, abyste si vyvíjeli nějaký vlastní nástroj, který vám zároveň ty data bude vyhodnocovat. Máme telemetrii, že umíme sledovat ten vůz v reálném čase, což je výhodný, protože máme komunikaci s řidičem, takže vy tomu řidiči můžete, můžete ho třeba instruovat, že má třeba problém že mu se zvyšuje někde teplota, že má třeba přizpůsobit tomu styl jízdy a zase tím dokážete zlepšit výsledek na závodech. Taková moc hezká věc, která kombinuje vlastně elektro a strojařinu, tak je vývoj volantů. Udělali jsme si vlastní karbonovou skořepinu volantů, do které si dáme vlastně elektroniku. Takže tady můžete dole třeba vidět, že řidič vidí přímo laptime. Takže když je na testování, tak nemusí zastavovat a rovnou vidí, jak se mu daří vlastně se zlepšovat nebo zhoršovat. A zároveň zobrazujeme jednotlivé veličiny, takže i ten řidič se může podívat, co se mu s tím autem případně děje. Důležitou částí vlastně té elektroniky je právě vyhodnocení dat, protože extrémně důležité je řídit procesy v tom autě. Protože pokud vy byste neměřili parametry toho vozidla, tak spoustu závad budete hledat metodou pokus mail. Co se týče nastavení, tak to taky budete dělat metodou pokus mail. A to třeba ve formuli studenty docela zrádné, protože příklad jednoho týmu, poměrně prestižního německého, byl ten, že nastavovali auto na základě toho, co říkal řidič. Ale ukázalo se, že řidič to auto nastavoval úplně nevhodným směrem, nicméně tím, že v něm neměl naježděné kilometry, tak se řidičsky zlepšoval o tolik, že vlastně to, že to nastavení zhoršoval, se úplně smazalo a to auto ve výsledku bylo něco rychlejší. Nicméně, když přešli potom na správné nastavení, tak stejný řidič byl ještě o sekundu na té minutě rychlejší, což je jako hodně. Jo. Takže důležitý je pro nastavení toho auta se neřídit jenom pocity, ale měřit parametry toho vozidla, což vám jednak pomůže diagnostikovat závadu, pak vám to umožní i lépe nastavovat to auto verifikovat si vaše výpočetní modely, protože to, co jste počítali, tak si můžete oměřit a zároveň získáváte i vstupní data do těch výpočetních modelů. Takže to vozidlo je osazeno celou řadou snímačů, jsou na něm tenzometry, třeba aktuálně na něm byly průtokoměry, kdy se měřilo chlazení, jenom na chlazení se měřilo 8 teplot, aby vlastně se dokázala posuzovat účinnost výměníků a našlo se to místo, kde je největší šance to zlepšit. Dále vlastně třeba pro nastavení podvozku se používá měření teplot pneumatiky, že měříte teplotu pneumatiky vlastně po celé její šíři, díky čemu dokážete správně nastavit vlastně odklony a i zbíhavost tak, aby ta teplota byla ideální, protože měřit to teploměrem jak kdyby dotykovým pozastavení auta, díky tomu, že tam odstup, není úplně to přesné. Takže měření a využívání vlastně senzorů na té formuli je zase velmi důležité pro další vývoj a pro další zlepšování toho auta, protože vám to právě umožňuje dělat rozhodnutí na základě nějakých reálných dat, nikoli na základě toho, že si něco myslíte a máte nějaký inženýrský cit, kterým se dá dojít poměrně daleko, ale třeba posledních 30% už je jenom na pocit nikdo není schopný dotáhnout. No a tím se dostáváme k závěru prezentace a tomu, co bychom vlastně chtěli udělat v následující sezóně, která bude věnována Dragonu E3, Když jsme si řekli, že naším cílem je dále snížit těžiště, snížit hmotnost toho auta, zachovat spolehlivost, protože ta se ukázala poměrně dobrá, lépe řídit motory, protože tam vidíme potenciál ve snížení vlastně jejich teplot, velký cíl je implementovat driverless technologii a potom největší úkol ze všeho je rozšířit tým tak, aby vlastně bylo více nadšených lidí v tom týmu a dostalo se na více úkolů, které se dají zhotovit. Jak těch cílů chcem dosáhnout? Tak co se týká snižování hmotnosti, tak tam víme, že nejvíce váhy máme v šasi, ale to se chceme zaměřit vlastně ne na změnu tvaru toho šasy a výrobu forem, ale hlavně na změnu skladby, tak, aby ta skladba byla optimalizována. Hodně jsme se věnovali výpočtu kompozitu a verifikace. Verifikaci těch výpočtů, těch sandwichových struktur, tady dokážeme zlepšit skladbu toho šasy. Dále víme, že naše převodovky sice jsou spolehlivé, ale nejsou úplně účinné, takže chceme zlepšit převodovky, chceme je o něco odlehčit a zvýšit jejich účinnost, tak, aby jsme ušetřili nějaký výkon, který nám potom půjde na kola zlepšit firmware měniče, to souvisí vlastně s přesnějším řízením motorů a lépe implementovat torque vectoring, to znamená zlepšit vlastně ten elektronický diferenciál, který tam máme o nějaký složitější výpočetní model toho vozidla, aby to více tomu řidiči pomáhalo a optimalizovat chlazení. A co se týká cílů, tak toho posledního cíle, o kterém jsem ještě nemluvil, a to je rozšíření týmu, tak tam se chceme více zaměřit na to, aby jsme s těma lidma, kteří přijdou do toho týmu, více pracovali, měli na ně více času a dokázali je lépe posouvat. A nebyl to jenom proces, jak se nám stalo v minulých letech, že jsme dokázali lidi zaujmout, ale už jsme s nimi těžko pracovali, tak jsme hodně se věnovali teď tomu, aby s těmi nováčky jsme pracovali více a lépe je do toho týmu začlenili, aby se tam cítili dobře. No a pokud vás toto zaujalo, tak dnes večer, vlastně v 19 hodin v P1 bude náborová prezentace, kde vám vlastně členové týmu řeknou více, co ten rok v týmu obnáší a jak se zapojit. Pokud by někdo to nestihl, třeba z důvodu nějakého rozvrhu, tak má být druhá prezentace na Fektu. Více info bude tady na tom, na tom QR-ku, případně pokud by vám nevyhovovaly ty termíny těch prezentací a chtěli jste se více zapojit. Tak se můžete obrátit buď na mě, případně můžete napsat normálně na obrno Racing a určitě se cesta, jak spolu dál spolupracovat najde. A tím já bych vám chtěl poděkovat za pozornost.